Pořád Infotalks, který normálně moderuje Vojta Kristen, ale teď zaskakuju já, Pavel Ondráček, můj dnešní host Radek Kaňa. Dobrý den, Radku. Dobrý den, Pavle, a děkuji za pozvání. Radek je náměstek ministra vnitra, um, krajský zastupitel Moravskoslezského kraje. Emeritní. Emeritní. Uh, – Jasně, ale uh, mimo jiné taky jste byl učitel informatiky, tělocviku, dlouholetý starosta Šilehéřovic a nevadí vám moji psy tady pod stolem, že sám máte psa Belu. – Tak. – Tak, za týho Retrievera. A nebo Labradora. Retrievera. A jsem rád za to, že tady můžeme mít i ty pejsky. Je to teda chodící popelnice. <laughs> to teda je. Sežere všechno, co ví. No a moravsko sleský kraj, o kterým se budeme bavit, protože jak já pocházím z toho Karlovarského, tak samozřejmě je to ten nejvzdálenější kraj, úplně jako jiný. Je to taky popelnice určitých problémů? Já si myslím, že už to není popelnice. Jo? Ani Karlovarský, ani Ústecký, ani Moravskoslezský. Já nemám rád, když se o těchto třech krajích říká, že jsou postižené. Já myslím, že ani vy, ani já nejsme postižení. E, pocházíme od jsme patrioty tohoto kraje a děláme vše pro to, abychom ten kraj někam posunuli a aby byl připraven pro ty budoucí generace. Víme, že jsme byli zasaženi v uvozovkách průmyslem, těžkým průmyslem, trvalo to nějakých 150 let a teď je na těch našich generací abychom nastavili takové podmínky, aby se ten přechod z toho těžkého průmyslu na další moderní průmysl byl co nejjednodušší, aby to bolilo co nejméně a opravdu ten kraj, abychom připravili pro ty budoucí generace. Radko, než se budeme bavit o té přítomnosti, budoucnosti kraje, tak musíme zabrousit do té minulosti. Bez toho to prostě nejde. Vy jste byl dlouholetý starostou Schillerherzowic. Originální německý název je? Schillerzdorf. To je oblast který se říká Hlučínsko. Někdo tomu taky říká Kravařsko, ale u vás na severu všichni to znají jako Prajsko. A musíme říct, že je to vlastně oblast, která po válkách v 18. století v roce 1742 připadla do, Prusku, do Pruska. to obyvatelstvo bylo katolické. A vzpět v podstatě se vrátilo až v roce 1920. Ale ty lidé byli katolíci, mluvili česky, i když samozřejmě dokonale německy, ale přejali na sebe takovou tu německou až pruskou identitu. A kdokoliv tam třeba v 80. letech ještě za bolševika jezdil, tak věděl, že tady začíná Prajsko. Bylo to upravené, čisté, lidé drželi při sobě. Ale otec je jiný. Otec je... Pochází z Karvinska? Matka je... Prajzačka. Prajzačka. Vy jste prajzák nebo jste poloprajzák? Já myslím, že jsem prajzák, protože jsem vyrůstal od svých deseti let. Já jsem prvních deset let žil v Havířově, takže znám i tu karvinskou část, znám ty problémy, znám ty doly, vím, co je to pracovat v těžkém průmyslu. A po mamince jsem prajzák, kde potom člověk vyrůstal od těch deseti let dále. A tam, jak říkáte, tam prostě získával ty zkušenosti, že opravdu, nebo tu historickou zkušenost v tom, že to Hlučínsko vždycky bylo na okraji společnosti. Ať to My bylo... jsme zapomněli nejdůležitější věc, kromě toho, že jste prajzák, jste taky ODS. říct, <laughs> že jste z ODS. <laughs> Takže to už je taková trojkombinace. Ne, tak tam se člověk samozřejmě e, naučil nebo ví, že tak, jak jste říkal, prostě všechno musí být doklizeno, e, všechno musí být v naprostém pořádku, protože říkám, to Hlučínsko vždycky mělo tu smůlu, že bylo na okraji společnosti, té nějaké říše, monarchie a ti lidé ví, že se musí věděli a ví to dodnes, že se musí postarat sami o sebe. – Protože Hlučínsko bylo na okraji vlastně německé říše, to je třeba říct, ale potom bylo na okraji Československa. Československa. A ty Šliheřovice a teď se k tomu dostanu, tam je totiž zajímavý moment. Jako já, jak pocházím z, těch, Aha. z toho Karlovarského kraje, tradiční golfová oblast, tak jsem hrál golf a hraju vy taky. Ale vy hrajete golf v v zámeckém, parku, v zámeckém parku, který vlastnili Ročildové. A mě teď zajímá jedna věc. Ten zámek je relativně velký. Každý zámek a po celým na území České republiky a po celé Evropě byl vždycky živen z výnosů toho panství, toho velkostatku. Lihovary, cukrovary, pivovary. A to. Najednou my jsme to vzali těm pravoplatným majitelům z různých důvodů. Máme tam teď zámek které už ale neživí ty pole, lihovary, doly a tak dále. A je to velký břímě pro toho současného majitele, což je často stát nebo obec. Zámek vlastní? Zámek v naší obci je v soukromém vlastnictví, k tomu připadá ještě takzvaný lovecký zámeček. Takže, který to je, nějaká, se... někdo to kuce. takže je tam soukromý investor, který to opravuje průběžně. Probíhají tam různé akce, oslavy, svatby. A uživí ho to to je spíš otázka na majitele, jestli ho to uživí. Já si myslím, že to asi tak, jak říkáte, není jednoduché uživit takový kolos, jenom co se dotovat. týká provozu. Asi to prostě z něčeho dotuje. My jako občané Šeleřovic a blízko okolí můžeme být jenom rádi, protože opravdu ten zámek to je perla nejenom Šeleřovic, ale troufám si říct, že i celého Moravskoslezského kraje. Mm, jezdili jste v dětství na dovolenou, že o hlučí nějakých, bylo známý, že moc na dovolené nejezdili, protože šetřili. <laughs> Opravdu, hlučiňáci jsou, nebo jsou šetřiví, jezdilo se úplně minimálně, tak víme, jaká byla doba. Spíš to byly ve škole ty různé školy v přírodě, tábory, ať už to bylo od mamky z práce nebo od taťky, takže člověk poznával zejména Slovensko. Jezdili jsme nízké Tatry, člověk má zapamatovanou ze školky, ze školy nízké Tatry, vysoké Tatry a to blízké okolí, takže tak to je takže ono, byly nějaké spíš... rodinné dovolenky. To ne, to ne. To spíš ne. No údajně tam byla jedna z největších vkladů na takzvané vkladní knížky jako na tom prajsku. Jak vy, jako z, který pocházíte z, z, té rodiny, která opravdu byla prajská, měla tu šetřivou naturu a žil v té šetřivé a čisté společnosti. Jak se díváte na dnešní vlastně hospodaření? Permanentní zadlužování? Dotace? Není to jednoduché, není to jednoduché, ten dotační... Dá se říct, průmysl tady vzniklo před nějakými 20 lety, bylo to vstupem do EU. Já myslím, že ta původní myšlenka byla perfektní, prostě Evropa nám pomůže, ať se co nejrychleji dostaneme z toho postkomunistického období nebo z toho komunistického, které tady bylo před rokem 89. Já vždycky budu podporovat dotace pro investiční akce, ať to jsou na opravy nebo stavby, například čističky odpadních vod. Opravdu ty obce nemají na to finance. My jsme asi jedna z mála obcí, která se opustila do čističky odpadních vod v 90. letech. A samozřejmě, ne, že bych působil v té době v obecním zastupitelstvu, ale vím, jak to bylo těžké pro to tehdejší vedení a klobouk dolů, že se do toho pustili. Jo? Nebyly žádné dotační programy, že vám někdo dá 90% nebo 70% a vy doplatíte zbytek. Tady se to platilo všechno z obecních peněz, případně možná tehdejší e, nějaký okresní úřad přispěl nějaký milionem, ale to bylo tak asi všechno. Takže vždycky budu podporovat, nebo podporoval jsem ty investice do toho obecního majetku, do těch oprav, do těch rekonstrukcí, do výstavby, rozšiřování škol, školek, ale když člověk víme historicky, kolik se tady utratilo peněz za ty tak, takzvané měkké projekty školení a já nevím, co všechno s tím spojené, nebo že jsme tady stavěli hotely, takže místo, abychom opravili tohle, tak byly vedle sebe tři hotely a postavil se čtvrtý, který byl dotovaný z evropských peněz, no tak ty tři hotely krachly samozřejmě a zůstal jenom ten čtvrtý, ten, který se postavil za ty peníze EU, takže to, to jsem proti tomu. Co se týká českého rozpočtu, víme, že opravdu tady se nebudu vůbec bát. Předchozí vláda, která tady byla 8 let, ano, ČSSD a podporovaná kýmkoliv jednou komunisty, jednou SPD, tak opravdu peníze se rozhazovaly vrtulníky, i když vím, že tady prošlo nějaké období 2021, ale já myslím, že tohle vůbec nebylo potřeba takhle vyhazovat z toho vrtulníku ty peníze a dávat to napříč tohle a není možné během dvou a půl roku nebo dvou a tři čtvrtě to okamžitě změnit a udělat ze 400 miliardového schodku nulu. To prostě nejde, protože zastavíte ekonomiku, ta ekonomika musí žít, musí být proinvestováno něco i z, prostě z těch státních peněz, takže uh, tak, jak říkáte, jako na šetřivého člověka není to jednoduchý pohled na tohle. Vím, že je s tím hodně práce, no a budeme doufat, že se to prostě podaří. Vy kandidujete na, na, za ODS jako lídr i za, na hejtmana Moravsku Sleského kraje. Všichni to známe, MS kraj, ale mě překvapilo, že by to měl být SM kraj. Jo? No ne, nemyslím, jako se kraj, ale vy máte opravdu sedm desetin kraje je původní Slesko. A jenom ty tři desetiny, část té severovýchodní Moravy a občas tam něco ještě zleva jako přichází, ale to je opravdu historické Slezsko. Většina to bylo Slezské knížectví. Mají ještě tedy nějakou identitu toho Slezska, nebo právě po tom vyhnání sudeckých a českých Němců a moravských Němců po roce 1945 se to zcela vytratilo? Kromě Prajska, to si ještě tu identitu jak asi udržuje. Když se podíváme detailně na ten náš kraj, tak přesně jak jste říkala, tam ta sleská identita už moc není. O Mají opravdu v Polsku. Jo. My jsme obec, která je přímo na Česko-Polském pohraničí. E, sousedí s náma Gmina Křižanovice, jsou tam hned dvě obce, Rudyšvalt, Chalupky, historicky Anaberg, a opravdu tam vidíte, že se tihleti lidé k tomu Slesku hlásí. U nás opravdu my jsme ti prajzáci, na Třinecku jsou Gorolové, Fulnek a tam to okolí, to je takzvané Laško, takže tam už není jakoby ta tak jak říkáte, to spojení s tím Slezskem. Tam jsme rozděleni na nějaké takové menší, menší týmy v vozovkách a věnujeme se nebo máme identitu s tím blízkým okolím. Jenom. No a cítí nějakou identitu lidi s tom sleským Slezským kraji, že přeciž je něco jiného vrbno pod Pradědem a Opava a, a něco jiného ten Třinec a něco jiného bude New Jersey, jak přezdíváte novému. <laughs> Ne, určitě je to něco jiného. Víme, že ty kraje vznikly, nebo že jsme tady historicky měli osm krajských uspořádání. Víme, že jsme byli Severomoravský kraj, patřilo tam ještě Olomoucko, část myslím z Linského kraje. V tom roce 2000 se těch krajů vytvořilo 13 plus hlavní město. A my jsme byli jako Moravskoslezský, tak je to prostě umělé vytvořený útvar a troufám si říct, že to jsou i ty, ty prostě ostatní kraje. – Jo, tak některý ne, některý znáte Jižní Morava, má asi nějakou pořádání, jo, identitu Jižní Čechy taky určitě a Plzeňský kraj, to je tradičně už po staletí Plzeňský kraj a náš Karlovarský, to je historické Chebsko, i když taky došlo k 100% změně obyvatel, ale jde tam, vidíte, že ekonomicky jsme propojení se Saskem a Bavorskem možná více než se zbytkem. Ale jako mm -hmm. vy jste taky trojmezí, Slovensko, Polsko a vlastně tady to Moravsko, Slezsko a, Mor a Sever Moravy. Je ta identita k tomu Polsku a Slovensku, nebo takový to povědomí, ty regionality silnější než nějaký vztah třeba k Praze, která je přeci vzdálená? Ne, tak určitě Prahu máme od sebe nějakých 400 kilometrů. Máme to Těšínsko, samozřejmě je velká část toho Těšínská, tam je ta blíž, tam je silná polská komunita. Takže ten vztah je tohle. A myslím si, že i celý ten kraj začíná ty poslední roky v vozovkách zejména firmy vzlížet k tomu Polsku, protože víme, že se jedná o silného ekonomického hráče. Já si troufám říct, že dneska v rámci EU je jeden z nejsilnějších jejich ekonomika roste vysokým tempem. Vidíme, co dělají v rámci dopravní infrastruktury. Od nás z našeho kraje se dostanete za 6 hodin k Baltu, jedete po dálnici, najdete na dálnici na naší D1 a protnete česko-polskou hranici a za nějakých 6 hodin jste u Baltského moře. Takže pro ten biznis... jste, jste v třeba v Krakově od vás? Krakov, Krakově nějaká hodina a půl. Krakově hodina a půl, Katovice jsou hodina, jo? tohle jsou oblasti strašně silné, průmyslově do i Varšavy jste ekonomicky. za pět hodin? Varšava takové 4,5 hodiny, do pěti hodin tam jste. Jo? A do Prahy? A do, do, Prahy to máte taky 4, 4 a půl, když jedete přes Brno, tak pět. No to, co se, pojďme se bavit o tom Polsku. Tam, co se to stalo prostě, že najednou to podceňované Polsko, ty chlopy, který tam dovážili ty staré eh, ruiny automobilové, tak najednou je to Prostě všiml jste si, že v médiích najednou lidi začali jezdit na ten polský balt, na dolů do Polska. Všiml si to. A, v, a, vracejí se jako s pozitivní náladou. kdo má elektroauto, tak nabíjet téměř v každé vesnici. Jsou nadšení ze služeb a ze hezkého chování. Samozřejmě není to pořád, jako už přijde někam do Itálie, jako do Jižního Tyrolska, ale... Ne, udělali, udělali, velký pokrok Poláci. Částečně je to i tak, jak my jsme vstupovali v roce 24 do Evropské unie a otevřeli se nám dveře v té době do Švédska a Anglie, ale prostě ta polská komunita funguje na celém světě, od Ameriky až po Austrálii dlouhodobě. už to není to, že by to Polsko bylo chudé, že opravdu už je to o tom, že i ti lidé, kteří žili v zahraničí, se začínají vracet do toho Polska, zakládají rodiny nebo tam mají, nebo se vracejí s těma rodinama. A i tohle, v tomhle to mi obrovitánský posun. Už to prostě není, že ten Polák jezdí do toho Německa, teď to řeknu hloupě, sbírat jahody, nebo jezdí někde do BMW, pracovat. Glince už to je o tom, že si prostě založil firmu, vydělal peníze a teď se vrací domů, chce prostě pomoct té své domovské oblasti, postaví si tam dům, založí rodinu nebo říkám, přestěhuje se svojí, se svojí rodinou, do toho tam přicházejí nemalé finanční prostředky, tak jak přicházejí i nám na investice a Poláci to opravdu dávají do té infrastruktury. My to dáváme do cyklostezek. My to dáváme do rozhledu na cyklostezek a oni to dávají do dálnic a silnic první třídy. Nakolik je to Polsko podstatný pro vás? Pro nás... Už je to půpeční šnurou úplně propojený. Je to opravdu propojené. My samozřejmě část toho Hlučínská, my jsme byli okres Ratiborsko do roku 1920, takže pro nás je to přirozený partner. Ale jak říkám, stává se to přirozeným partnerem pro Českou republiku. Víme, kolik společných projektů tady je na té česko-polské hranici. Víme, že perfektně nám funguje česko-polská spolupráce. Je to ta spolupráce těch obcí a měst na tom pohraní či za těch 20 let vzniklo x projektů, pomáháme si v rámci integrovaného záchranného systému, takže to propojení je tady no, strašně silné. No ale vždycky to jsme to vnímali tak, my z druhého konutu republiky, že ty Poláci jezdí na to Ostravsku dělat do těch dolů a do těch, do těch hutí, co už se asi utlumilo. Tohle to bývávalo, pořád ještě jezdí do různých průmyslových podniků, které jsou na Karvinsku, Ostravsku, případně Havířovsku takže tohle ještě existuje. Není to o tom, že by Češi jezdili pracovat do Polska, ale opravdu Poláci jezdí k nám. Ještě pořád tady máme, jako by tu, ta naše ekonomika je pořád silnější, máme vyšší průměrnou mzdu. Takže i to je to, že ty Poláci jezdí k nám, ale my tam zase jezdíme nakupovat, jezdíme tam trávit ten volný čas, jezdíme do v restaurací si pořádat rodinné oslavy. Takže Jezdíte do Katowice, to, úplení, jezdíme do Katowice na letiště? Jezdíme do Katovic na letiště, protože od odtamať odléta letadlo každých pět minut. Bohužel s ostravy taky se zvedáme v Mošnově, dělá se ma, maximum možného i nemožného, ale to letadlo tam odletá co pět hodin. Takže to, ta propojení, tam ta vazba začíná být silnější a silnější. Všimli jste si, že často pražáci nebo i čeští politici v takovém tom centrizmu, čechocentrizmu, říkají u nás v Čechách a tím myslí vlastně celý Česko. Jo? A nevědomují <laughs> si, že to je vlastně Morava a Slezko, že to je historické a i mentálně někde jinde. Dobře, tak tu máme, to, máme to, tu, ten, ty kontakty s tím Polskem, který je dynamickým tigrem, jede, šlape, je to opravdu silná ekonomika a pomáhá i nám, ale pak je tam ta oblast se Slovenskem, kde hraničíte a to jsou v celku ulice chudé kysuce. Jak to, jak to, vypadá tady to trojmezí, ta spolupráce Slovensko, Polsko, Česko, Česko kraj? Tím směrem na to Slovensko je ta zaměření opravdu více na cestovní ruch, Protože je tam, tak jak jste říkali, tam na druhou stranu chudoba, ale na jednu stranu chodoba, na druhou stranu nádherná příroda, tak ať je tam to tamto okolí, té turzovky, kde vlastně se jezdí nejčastěji z té naší strany, Máme tam trojmezi, hrčava, opravdu všechno se řeší ohledně, nebo většina těch investic jde do cestovního ruchu. Tam jsou právě ty cyklostezky, teď to přeženu, tam jsou i ty rozhledny, tam jsou ty možnosti trávit čas vycházkama za přespaní no, prostě na různých ta, chatách. Ten, ten kontext s tím, tím slovenským není tak intenzivní jako s tím polským, že? ani ekonomicky. Není to, i když tam existuje samozřejmě slovensko-česká spolupráce, takže ty obce to využívají, ale opravdu hlavně v té oblasti toho cestovního ruchu. Tam do toho Jablunkova vedete taková polodálnice, ne? Ta by se měla už, propojit s tou... Skoro, už dálnice, s už s máme obchvat. Polskou, že? takže ano. vy tam možná s tím dalším spojením budete velice dobře spojení s Evropou, teda ne s Prahou, ale... Já si myslím, že celý Moravskoslezský kraj má jednu z nejlepších dostupností, jo? ať to jsou dálnice, ať to jsou silnice první třídy, teď samozřejmě velice kvitujeme, že Martin Kupka za ODS dělá tu práci, kterou dělá, je rozestaveno nějaký 250 kilometrů silnic a dálnic, napojení na Polsko si myslím, že je úplně Martin bez problémů. ODS, vy jste svodec, ale co se stalo, že v tom moravskosleském, tedy sleskomoravském kraji vládne už 8 let? Ano, a, z docela, a teď má docela výrazné preference. Uh, preference? I po tom skandálu s bývalým hejtmanem Vondrákem, uh, říkám to dobře? Ano, říkáte. A který ale teď nekandiduje jako lídr, že jo? Kandiduje jako líder za jinou stranu, za stan. Za <laughs> Je to taková paradoxní situace. <laughs> no, právě to mě překvapilo, to mi vysvětlete, že si lidi říkali, Vondrák, to je jasný, to je tak populární v kraji a bude to velká rána pro ano, když nebude. A najednou to ano, tam má, kolik má procent? Uh, tak když se podíváme na poslední volby do Evroparlamentu, tak to bylo necelých 30 uh, A v krajských si... A v krajských to bylo před těmi čtyřmi lety, pokud se na to bylo 30 přesných a nějaké drobné. E, ta síla tam je, ta podpora, e, tak jako před těmi 20 lety měl silnou pozici Evžen Tošenovský, e, získával tyhle procenta, pak se to přehouplo k ČSSD, no a, dnes, a teď máme za sebou letku, e, kdy tuhle podporu těch 30% dostává hnutí, ano. To... Martin Šmarc, náš komentátor externí, tak říkal, že to Polsko roste proto, že má silný lídry a že to jsou lídři, kteří přemýšlejí ekonomicky, že on sice je více ke Kačínskému, že tu není jeho šálek čer, ale že je to, že mu nemůže upřít, že je to opravdu silný lídr a že pro nás silný lídr v Česku skončil právě posledním premiérem silným za ODS, tím nemyslí nečase, ale samozřejmě Mirka ani Toplánka, Fianova, Mirka Topolánka, chlapa s gulemi. Tam z toho Moravskoslezského kraje vzešli, ten Tošenovský byl taky takový mohutný, že ten Mirek Topolánek taky. Chybí tam ten lídr i u vás? Budete tím silným lídrem? Bouchnete do stolu? Já jsem připravený být tím silným lídrem a jsem samozřejmě i tou novou tváří. Jo? Takže tady zase na druhou stranu se říká, že v politice nejsou nové tváře tak já přicházím s tím, že tou novou tváří jsem, mám za sebou zkušenosti z komunální politiky. Jedlo z z krajské z Heřovicích, 8 let starosta. 8 let starosta, předtím jsem byl ještě čtyři roky místostarosta, teď pracuji nebo funguji jako radní, protože opravdu ten pohyb mezi Šelořovicemi a Prahou není jednoduchý, je to nějaký 400 kilometrů a opravdu se chcete vinovat jedné práci, jedné pozici a proto teď... Teďkom... No, a má kolik teď? Právě jste doposlouchali první část podcastu. Celý díl a další pořady najdete na info.cz.